Vás vítám na poslední dnešní odpolední přednášce bloku A. A velmi tady vítám Filipa Šerfa. Jsem taky velmi rád, že na naší konferenci vystoupí nejen už takový osvědčení přednášející docenti, profesoři, ale také mladí, nadějní, perspektivní doktorandi, kterým právě Filip je na Univerzitě St. Andrews, kde nyní právě se zabývá ve své doktorské práci tématem špionáže. Filip je také autorem knihy Ztracená země, která teďka nedávno vyšla, prezentovali tento týden a taky proto spolu se svojí manželkou Bárou přijeli na týden sem do Čech, takže jsme moc rádi, že do tohoto týdne se vešla právě i tato prezentace na velmi zajímavé téma. Posouváme se od takových teoretických problémů vztahu svobody a návyků, otázky is od teoretického praktického rozumu k velmi konkrétní tematice a jsme velmi zajímaví, jakým způsobem nás do ní zasvětíte a i třeba na ty spojky s nějakou teorií spravedlivé špionáže nebo války, jestli něco takového je, tak vám předávám slovo. Děkuji moc. Děkuji moc bratru Lukášovi za pozvání a přivítání. Je mi ctí a potěšení mít takhle hezký důvod přijet sem do své domovské farnosti a obzvláště k příležitosti oslav odkazu svatého Tomáše. My v díle svatého Tomáše správně a oprávněně hledáme odpovědi na spoustu starých i nových otázek a špionáž není výjimkou. Upravená teorie spravedlivé války se stala dominantním přístupem k etice špionáže. My se ale budeme ptát a zkoumat, zda teorie spravedlivé války skutečně je tím správným východiskem a odpovědí na mnohá etická dilemata, která špionáž přináší. Na této cestě budeme mít následující zastavení a podíváme se hned na to první z nich. V něm si vymezíme, co to zahraničně politická špionáž je a co je konkrétně Humint. Zahraničně politickou špionáž provádějí zpravodajské služby prostřednictvím jednotlivců. Tito jednotlivci jsou zpravodajští důstojníci nebo jejich agenti. Standardní definici nabízí Angela Gendron. Definuje špionáž jako sběr informací, jehož cílem je informovat politické vedení státu o záměrech, schopnostech a aktivitách zahraničních vlád, jednotlivců a skupin, kteří představují aktuální nebo potenciální hrozbu pro bezpečnost nebo existenciální zájmy státu. Konec citace. První část definice odráží cíl zpravodajských služeb, totiž sběr informací. Druhá část pak odůvodňuje jejich existenci, tedy přítomnost hrozeb pro stát a jeho obyvatele. Toto odůvodnění existence odhaluje dva zásadní praktické problémy. Za prvé, specifikace hrozeb nejen skutečných, ale také potenciálních vede k de facto neomezeně širokému záběru zpravodajských služeb. Druhým problémem pak je, že fundamentální subjektivita hrozeb, jejich přítomnost a závažnost definuje sama zpravodajská služba, případně politická elita, která zpravodajskou službu zřizuje a využívá. Potřeba vlád disponovat informacemi prakticky o jakékoliv aktuální či potenciální hrozbě jakéhokoliv státního zájmu dává zahraničním zpravodajským službám velmi široký mandát. Tuto logiku trefně popsal legendární romanopisec špionážního žánru John le Carré. Ten říká, dokud budou spolu národy soupeřit, politici podvádět a tyrani podnikat dobyvačné výpravy, spotřebitelé usilovat o zdroje, migranti hledat nové domovy, hladový jídlo a bohatý nadbytek, bude existovat špionáž. Co je to špionážní metoda Humint? Klíčové technické slovo, které krátce vysvětlím a které se pak bude objevovat po zbytek našeho povídání. Metoda Humint je zkratkou pro Human Intelligence Collection. Podstatou Humintu je vztah mezi zpravodajským důstojníkem a agentem. Humint je tedy zásadně postaven na mezilidských vztazích. Do popředí se dostává člověk. A tomu pochopitelně, jak uvidíme, odpovídají etické problémy Humintu.
Jumint má dva rozměry, profesionální a osobní. Proto je nutné hovořit jak o vykonávání Jumint, tak o žití Jumint. Jádrem profesionálního rozměru je získávání informací prostřednictvím lidí a od lidí. Dále je Jumint využíván k ovlivňování osob, infiltraci zájmových institucí a mapování sociálních vztahů. K dosažení těchto cílů Jumint rutině využívá eticky sporné praktiky klamání, manipulace a instrumentalizace lidí. Podívejme se krátce na to, jak a proč jsou tyto praktiky nezbytnou součástí Jumintu. Proč by bez nich Jumint nemohl existovat? Potřeba zastřít skutečný zájem a identitu zúčastněných vytváří neustálou potřebu klamu. Klamání se používá například ke změně okolností tak, aby cíl opíral svá rozhodnutí o přání klamajícího, nikoli o svou vlastní vůli. Klamání zpravidla provází manipulace jiných osob za účelem získání požadovaných informací či pro infiltraci do cílového prostředí. Mezi požadované, oceňované a standardně využívané manipulativní techniky patří nabízení peněz, lichocení, lhaní, emocionální předstírání s cílem vyvolat sympatii a důvěru, vyhrožování, uplácení a někdy dokonce sex. Špionáž totiž předstírá a následně zneužívá důvěru. Podněcuje lidi k jednání, aniž by tito lidé plně chápali jeho motivace, důsledky a kontext. Špionáž navíc často vede k dlouhodobým osobním vztahům, které instrumentalizuje, což následně činí praktiky klamání a manipulace ještě problematičtějšími. Jak uvedl studenoválečný americký zpravodajec Drexel Godfrey, cituji, v Jumintu požadovaný modus operandi je samotnou antitezí etických mezilidských vztahů. Popsané klamné a manipulativní praktiky totiž mohou mít hluboce škodlivý dopad na mezilidské vztahy dobrovolných i nucených účastníků. Postupně rozkládají integritu nejen oběti, ale, a to je podle mého zásadní, také samotných vykonavatelů těchto praktik. A aby se situace ještě více zkomplikovala, Jumint nekončí v práci. Pro osoby, které vykonávají Jumint, neexistuje předěl mezi rutinní prací od 9 do 5 a životem po pracovní době. Jinými slovy, vykonávání Jumintu vyžaduje také žití Jumint. A žít Jumint znamená mnohem víc, než jen manipulovat agenty, krást tajemství, ovlivňovat třetí osoby a infiltrovat zahraniční instituce. Jak shrnuje badatel Michael Quinlan, zpravodajští důstojníci a agenti musí také aktivně rozvíjet a udržovat své krytí prakticky ve všech mezilidských interakcích mimo svůj pracovní život. Jak uvidíme na konkrétním příkladu záhy, to se týká i rodičů, dětí, přátel a dalších. Tedy tento rozměr žití Jumintu rozšiřuje paletu etických výzev, které jsou předmětem našeho zájmu. Avšak, a to je klíčové, výzvy vyplývající z žití Jumintu kupodivu zůstávají v literatuře o zpravodajské etice prakticky neřešeny. Namísto etiky Jumint zaměřené na člověka, diskuzi ovládl étos věnující se neosobním, institucionálním a právnickým rovinám. Tím však byla a je zatlačena do pozadí podstata etické problematičnosti Jumintu, totiž člověk, jeho vztahy s lidmi a jeho péče o bližní. Současné vychýlení debaty od jednotlivce k institucím, od osobní morální odpovědnosti k legalismu, vede k etice špionáže, která neodpovídá praktickým dilematům konkrétních osob zapojených do Jumintu v celé jeho složitosti a nepřehlednosti. Proč vůbec hovořit o špionáži a Jumintu konkrétně na církevní půdě? Proč jej zkoumat tak, jak to dělám já z pohledu katolické etiky? Jak je Jumint relevantní pro skutečný život křesťana a křesťanského společenství? Význam hledání a uvažování křesťanské etiky Jumintu stojí na pevných empirických základech minulé i současné špionážní praxe. Ta se často prolínala, ale lze usuzovat, že zřejmě prolíná s životem katolické církve, vedoucích církevních i řadových představitelů a taktéž laických křesťanů. Několik z mnoha historických a tedy odtajněných příkladů postačí k ilustraci. Chtěl bych jenom poznamenat, že se nejedná o žádné spekulativní či senzační případy, ale o detailně historicky doložené a ozdrojované události.
Například notorickou takzvanou pětici z Cambridge, tedy elitní sovětské agenty v britské státní správě 30. a 40. let, naverboval a řídil Theodor Malý, římskokatolický kněz a zároveň sovětský zpravodajský důstojník, který tajně v té době vedl sovětskou rezidenturu v Londýně. Obecněji v době studené války někteří církevní duchovní pod vedením zpravodajských služeb využívali svých pastoračních úřadů k provádění zpravodajské činnosti. Od formování veřejného mínění svých farníků až po vyhledávání užitečných osob ke spolupráci se zpravodajskou službou. Třeba katolický kněz Stanislav Vielgus, narozen roku 1939, stále žijící, někdejší biskup v Plocku musel v roce 2007 rezignovat na post polského preláta, když vyšlo najevo, že po celá 70. léta spolupracoval s komunistickou tajnou policií Služba bezpečenstva. Podobně německá Stasi pronikala do místních křesťanských církví a verbovala duchovní, aby špehovali spolu křesťany. A tento model se pochopitelně vedle Polska, východního Německa opakoval v Československu, Rumunsku a jinde. V opačném ideologickém táboře katolická církev taktéž úzce spolupracovala s tajnými službami. CIA v poválečné Itálii přímo využívala konkrétních kněží k tomu, aby zpomalila nástup komunismu. V Guatemale v 50. letech 20. století CIA pracovala velmi úzce s kardinálem Francisem Spelmanem jako prostředníkem k získání přístupu k hlavě tamnější katolické církve arcibiskupovi Marianu Arellanovi. A katolická církev s prostřednictvím CIA, nebo ve spolupráci se CIA, se podílela aktivně na shromáždění zpravodajských informací a zprostředkovávání kontaktů. Například studenoválečná komise pro následované církve tak nejen pomáhala katolickým církvím za železnou oponou, ale také široce spolupracovala s evropskými zpravodajskými službami a protikomunistickými silami ve sběru informací spoza železné opony. Významnou roli ve zpravodajství pochopitelně hrál a hraje i samotný Vatikán, v neposlední řadě prostřednictvím své tradiční diplomatické služby. Například během druhé světové války papež Pius XII, jak víme z nedávno odtajněných archivů, spoléhal na síť kněží a dalších katolických informátorů k tomu, aby získával zpravodajské informace z hitlerovského Německa a dokonce se aktivně podílel na plánech, jak se Hitlera zbavit. Tento stručný a historický náznak, který by mohl pokračovat hodiny a hodiny, ukazuje, že svět špionáže a křesťanství nejsou dvě oddělené sféry. Je-li minulost vodítkem, pak lze předpokládat, že i dnes jsou tisíce křesťanů po celém světě tak či onak spojeny s různými zahraničními zpravodajskými službami. Když jejich jména mohou být neznámá, jejich tváře skryté. Tito křesťané a špioni, a to je podstata mého zájmu o toto téma, tito křesťané a špioni dnes postrádají skutečně robustní teologickou nauku a praktickou pastorační praxi, na něž by se mohli obracet pro etické rozvažování a duchovní rady. Toto teologické a pastorační vákuum je vysoce problematické, neboť křesťan je povolán k soustavné etické reflexi nad vlastními skutky. Tím spíše uvážíme-li, že oproti sekulární etice špionáže křesťanský pohled přináší stěžejní eschatologický význam. A jak už jsem naznačil v úvodu a jak naznačuje název dnešního povídání, dominantním způsobem v sekulární i křesťanské debace o etice špionáže se stala adaptace teorie spravedlivé války, kterou její proponenti mezi něž se neřadím, jak brzy uvidíte, nazývají teorie spravedlivé špionáže. V angličtině Just Intelligence Theory, JIT, zkrátka, kterou budu používat s vaším dovolením. JIT přímo vychází z tradice spravedlivé války, jejíž vývoj je pochopitelně neoddělitelný od křesťanského myšlenkového paradigmatu, od jejich augustinovských kořenů přes první kodifikaci v díle svatého Tomáše Akvinského, až po návazné raně novověká rozpracování učenci jako Francisco de Vitoria, Suárez nebo Hugo Grotius.
Jejich úvahy o etice války jsou zařazeny do širšího křesťanského světonázoru o smyslu pozemských politických záležitostí. Mimo křesťanské vnímání jsou nesrozumitelné, vyprázdněné. Vždyť základem argumentace svatého Augustina byl požadavek křesťansky chápané lásky k bližnímu, která si za určitých okolností mohla žádat i použití síly. Zatímco úvahy svatého Augustina o etice válce se stávaly z dílčích poznámek, svatý Tomáš zásadně přispěl k charakteristické systematizaci myšlenek. Teorii spravedlivé války rozvinul jako právo poškozeného státu vést válku za účelem nápravy porušení spravedlnosti a s cílem chránit obecné blaho. Křesťanská láska, caritas, však zůstala ústředním principem. Tato láska jednak přináší povinnost bránit bližního a jednak ukládá této obraně meze. Sekularizující se státy postupně přejaly a modifikovaly rámcové myšlení spravedlivé války, z nich se prostřednictvím interdisciplinární diskuze a rozmanité praxe postupně stal bohatý soubor morálních, právních a politických úvah. Ty ospravedlňují použití ozbrojené síly a zároveň určují jeho limity. Vzhledem k této robustnosti tradice spravedlivé války, badatelé i praktici v teorii špionáže hledají odpovědi na etické úvahy a dilemata právě tam. Vznikl tak jednoznačně dominující proud etiky špionáže, JIT. Snaha adaptovat teorii spravedlivé války na špionáž začíná aplikací obvyklých kritérií. Jus ad intelligentiam pro zahájení špionáže, spravedlivý důvod, legitimní autorita, správné záměry, poslední možnost. A jus in intelligentia pro provádění špionáže, diskriminace a proporcionalita. Právě tato dvě jus in intelligentia kritéria si zaslouží naší detailní pozornost, neboť se věnují přímo chování jednotlivých osob provádějících Hubint. Než se do toho pustíme, prozkoumejme však ústřední předpoklad JIT, totiž analogii, domnělou analogii mezi válkou a špionáží. Validita JIT totiž na tomto předpokladu této analogie stojí. Válka není špionáž, budu tvrdit. Tradiční myšlení spravedlivé války zásadně předpokládá kvalitativní rozdíl mezi mírem a válkou. Běžný mírový kontext a s ním spojená morální pravidla se ve válce mění v pravidla mimořádná. Dle proponentů JIT špioni, podobně jako vojáci, překračují běžné etické normy ve jménu bezpečnosti státu. Jenže zatímco vojáci zabíjejí ve válce, špioni klamou, manipulují a instrumentalizují lidi ve válce i v míru. Tento rozdíl, jak záhy uvidíme, představuje pro JIT stěžejní a nepřekonatelný problém. Pokud by se totiž Humint, práce mezi lidmi, měl regulovat stejnými kritérii jako válka, Humint by taktéž musel být výjimečnou činností, mimořádným stavem. Avšak skutečná praxe vykonávání a žití Humint je opačná, rutinní a obvykle se odehrávající za zcela běžných mírových okolností. Humint je pro člověka spíše kontinuálním bytím, nežli mimořádným přechodným stavem či jednorázovou činností. Etické otázky spojené s bytím špiona jsou se tak kvalitativně liší od předmětu spravedlivé války. Stoupenci JIT nedostatky v analogii mezi válkou a špionáží uznávají a hledají způsoby, jak obejít tento rozdíl. Jedním z pokusů je tvrzení, že taktéž válka se stala de facto kontinuálním stavem. A je pravdou, že některé války moderní, jako protiteroristické či protipovstalecké operace, se ve srovnání s tradičními mezistátními válkami staly relativně temporálně neuchopitelnými. Tato šedá zóna částečně překlenuje propast mezi mimořádným válečným stavem a běžnou mírovou činností zpravodajských služeb. Avšak právě tato běžnost činí tradici spravedlivé války, vyvinutou pro mimořádné situace, nedostatečným rámcem pro etickou rozvahu o všedním Humintu. Podobný argumentační pokus ve prospěch analogie mezi válkou a špionáží zdůrazňuje nezbytnost zpravodajských služeb pro obranu státu, která je obecně uznávaným, legálním a legitimním casus belli. Jenže většina zpravodajských informací se shromažďuje nepřetržitě, tedy proaktivně a preventivně. A to i v případě, kdy žádná bezpečnostní hrozba neexistuje.
JIT tak nedoceňuje etický význam rozdílu mezi potenciálními hrozbami, na který se zaměřuje většina zpravodajských činností, a bezprostředními hrozbami, které mohou vyžadovat sebeobranu. Naprostá většina zpravodajského sběru vně mimořádného válečného kontextu má hluboce preventivní charakter proti hrozbám, které mají mnohem širší časový rámec v horizontu let a mnohdy není jasné, zda vůbec nastanou. Tedy etické zdůvodnění human, založené na sebeobraně, je evidentně nevhodné pro běžnou praxi vykonávání humintu, nemluvě o žití humint. Tyto argumenty ve prospěch JIT vycházejí z prominentního postavení bezpečnosti státu v etické argumentaci. Na jedné straně teoretici JIT obecně zastávají názor, že špionáž postavená na klamu, manipulaci a instrumentalizaci lidí je morálně odsouzeníhodná. Nebo spíše měla by být odsouzeníhodná. Pardon, byla by odsouzeníhodná. Ale akceptovatelnou ji činí argument bezpečnosti státu. Kontextualizace zpravodajské práce v rámci státní bezpečnosti je jak deskriptivní, tak normativní. Vytváří zvláštní morální prostor, v němž je human současně vyžadován a ospravedlněn. Avšak toto ospravedlnění skrývá zásadní mýlku v rámci vlastní logiky. Stojí totiž na předpokladu, slovy Henschkeho, jednoho z teoretiků JIT, že špionáž pomáhá identifikovat hrozby pro přežití nebo trvání státu a reagovat na ně. Ovšem naprostá většina zpravodajské práce, jak jsme viděli, nereaguje na bezprostřední existenční hrozby, a tudíž by spočívala vně morálně permisivního prostoru státní bezpečnosti. Dokonce pokud bychom skutečně akceptovali etickou obhajobu špionáže skrze bezpečnost státu, tato obhajoba by paradoxně byla silně prohibitivní a vyloučila většinu rutinní špionáže v její současné podobě. Dále je třeba si uvědomit, že teorie spravedlivé špionáže vznikla ve specificky západním prostředí, které vede k jisté subjektivitě a západocentrismu. Podívejme se jak. JIT, vzniknuvší v západním diskurzu, implicitně považuje typ režimu, tedy liberální demokracii, za morálně rozhodující proměnou. Vychází z předpokladu, že špionáž jménem liberální demokracie je dostatečným etickým ospravedlněním. Zaměření na konkrétní typ režimu, tedy liberální demokracii, namísto obecnější diskuse o etice špionáže, oslabuje argumentaci ve prospěch JIT ze dvou důvodů. Za prvé, nabízí vnitřně nekonzistentní popis morálně nadřazených liberálně demokratických principů, které by špionáži měly být chráněny. Tyto principy jsou vztaženy k lidským právům vlastní všem lidem bez ohledu na jejich státní příslušnost. Toto zdánlivě rozumné ospravedlnění špionáže jménem liberální demokracie je hrubě nekonzistentní v rámci vlastního argumentačního a hodnotového rámce. Snaží se totiž ospravedlnit špionáž ve prospěch liberální demokracie proti autoritářskému nebo nedemokratickému státu. Tvrdší metody humint mají být eticky akceptovatelné proti občanům států žijící mimo liberálně demokratické společenství. Argument tak přirozeně vede k závěru, že osoby žijící mimo liberální demokracie mají nějakým způsobem nižší hodnotu a jako takové mohou být předmětem tvrdších metod humint. Za druhé, cílem humint je zřídka kdy nejvyšší politické vedení, skuteční nebo domnělí autoritáři, ale spíše relativně běžní občané, o kterých se zpravodajská služba domnívá, že mohou zprostředkovat přístup k požadovaným informacím. Je proto logicky chybné zakládat nadřazenost určitého režimu na jeho vztahu k univerzálním lidským právům a zároveň upírat univerzálnost těchto práv jednotlivcům, kteří náhodou žijí v jiném režimu. Touto kritikou rozhodně nehovořím proti liberální demokracii jako formě vlády. Pouze poukazuji na nekonzistentnost a subjektivní západocentričnost tohoto typu argumentace, která je pilířem JIT. Nyní se detailně podívejme na ona dvě kritéria, proporcionalitu a diskriminaci tak,
jak je aplikují teoretici JIT. Začněme proporcionalitou. David Aumont, bývalý ředitel britské rozvědky, nyní teoretik špionáže, definuje proporcionalitu v JIT jako, cituji, udržování etických rizik zpravodajských operací v souladu se škodami, kterým mají operace zabránit. Konec citace. Navrhuje zdánlivě jasnou rovnici. Cituji, stupeň rizika ublížení druhým musí být proporční újmám, kterým zamezuje. Konec citace. Aumontova rozvaha tedy zahrnuje různé proměnné cíle a prostředky, náklady na jednání a nečinnost, zisky a přínosy, předpokládanou hodnotu konkurujících si cílů. Takováto rozvaha má poskytnout spolehlivé morální účetnictví, které nám umožní vyvážit celkový zisk zpravodajských poznatků oproti některým méně žádoucím metodám. Avšak běžná a rutinní povaha Humint přispívá k velmi omezenému použitelnosti kritéria proporcionality, které je problematické i ve válce. První zásadní problém s proporcionalitou při vykonávání Humint spočívá v nevyhnutelné disproporcionalitě, při nejmenším některých druhů Humint. Humint je totiž prováděn také, a v mnoha případech převážně, pouze proti potenciálním hrozbám. Proti jednotlivcům, kteří mohou, ale nemusí být nebezpeční. A proti spojeneckým a neutrálním státům, které se mohou, ale nemusí změnit v protivníky. Zastánci JIT se pokoušejí vypořádat s touto přirozenou disproporcionalitou prostřednictvím různých forem morálního kalkulu. Například podle Rose Bellabyho jsou informace, které přispívají ke spravedlivé věci v kalkulaci proporcionality pozitivní. Naopak škody způsobené cíli agentovi nebo společnosti obecně je třeba považovat za negativní. Michael Quinlan dodává, že újma může být nezbytná k ochraně těch, za něž stát nese odpovědnost, a Aumont upřesňuje, že za určitých okolností může být nutné obětovat i základní práva jednotlivce, aby mohla být chráněna práva ostatní. Proporcionalita v JIT tak nevyhnutelně sklouzává k jisté formě utilitarismu. Ten je zachycen například v Bellabyho názoru, že škodu konkrétní zpravodajské činnosti je třeba chápat prostřednictvím jejího cíle, kterým je zajištění bezpečnosti státu. Proporcionalita v JIT je z křesťanského pohledu, zdůrazňujícího svědomí a vnitřní motivaci k činnosti nebo nečinnosti, problematickým pokusem o objektivní měření a regulaci toho, co je v podstatě subjektivní újmou na člověku. Teolog Eric Stoddard varuje před relativitou bilance a nazývá ji, cituji, falešnou volbou, která se maskuje jako ctnostné rozlišování relativních škod. Konec citace. Stoddard proto varuje, že proporcionalita sebou nese inherentní riziko snahy o objektivní měření faktorů, které mají subjektivitu a hodnotu přesahující jakékoliv měření. Není skutečně náhodou, že jeden z moderních států, který nejzávažněji přehlížel důstojnost jednotlivého člověka, Sovětský svaz, měl také jednu z nejrozsáhlejších zpravodajských služeb. Ublížení jakýmkoliv jednotlivcům a skupinám bylo vždy považováno za úměrné proporční zájmům sovětského státu. Nyní se krátce podívejme na diskriminaci. Diskriminace v JIT znamená posouzení a řízení rizika vedlejších škod v životech těch, kteří nejsou zamýšlenými cíly zpravodajství. Vyžaduje rozlišování mezi těmi, kteří jsou oprávněnými cíly, jsou vinni, a těmi, kteří by zapojeni být neměli, jsou nevinní. Jazyk relativní viny a neviny je však nevhodný pro skutečnou realitu sběru zpravodajských informací obecně a pro Humint konkrétně. Znamená vlastnit informaci být něčím vinen? Co je ještě problematičtější, je člověk vinen tím, že potenciálně vlastní informaci nebo tím, že zná někoho, kdo by ji vlastnit mohl? Avšak Humint je zaměřen na všechny výše uvedené eventuality, aniž by princip diskriminace pomohl zodpovědět, zda je premiér cizí země legitimním cílem klamů a manipulací, je jim jeho manželka, poradce, přítel, kteří možná disponují zásadními informacemi a možná ne. Je legitimním cílem otec, partner nebo dítě zpravodajského důstojníka či agenta v situaci,
kdy je zpravodajský důstojník či agent musí klamat a manipulovat, což rutinně dělají, aby vůbec mohli udržet své krytí a utajit to, kým jsou. Ani zde nám diskriminace nenabízí žádné recepty. Zastánci teorie se pokoušejí problém vyřešit zavedením různých forem souhlasu do etické rozvahy. Legitimita jednotlivce jako cíle špionáže je dle diskriminace funkcí jejich svobodného rozhodnutí účastnit se činností spojených se špionáží. Rozhodnutí má rozlišit mezi jedinci bez účasti na hrozby a těmi, kteří se sami součástí hrozby stali. Vyžadování souhlasu však selhává jak na teoretické, tak na praktické úrovni. S výjimkou možná nejzjevnějších případů, kdy lze argumentovat, že špion ze země X je zřejmě legitimním cílem pro špiona ze země Y, neboť oba alespoň implicitně souhlasili. Ostatní případy, jichž je většina, jsou o poznání méně zřejmé. Vezměme si například operaci CIA, jejímž cílem bylo vypátrat bývalého vůdce Al-Kaidi Usámu bin Ládina. Američtí špioni do operace zapojili mimo jiné pracovníky a politické zdravotnické organizace Lékaři bez hranic, MSF. Ti prováděli očkování proti dětské v obrně v oblastech, kde se bin Ládin mohl skrývat. Zdravotnický personál MSF nikdy nesouhlasil s účastí ve světě špionáže a přesto se stal terčem útoku. Byl klamán, manipulován a instrumentálně využit. V žádném případě zde nehodnotím morálnost této konkrétní operace. Jde mi jen o to poučení, které z ní vyplývá. Tedy, že osoby, které k tomu nedali souhlas, se pravidelně a běžně zapojují do Humint, často bez jejich vědomí. Rodina a přátelé špionů, stejně jako jejich potenciální cíle, jsou denně klamáni a manipulováni. Hezky to popisuje ve svých pamětech katolík James Olson, Američan, který celý život působil v roli zpravodajského důstojníka v CIA a který o své práci celý život lhal svým rodičům i dětem. Až než šel do důchodu, tak jeho rodiče ani děti, nikdo kromě jeho manželky nevěděl, kým skutečně je a co skutečně dělá. Dokonce i za těch nejpřípustnějších okolností, tedy špehování mezi špiony navzájem, jak jinak než prostřednictvím shromáždování zpravodajských informací, špionáží, je možné zjistit, že konkrétní osoba skutečně je špionem. Paradoxní kruhovitost nutnosti zahájit Humint proto, abychom zjistili, zda terč je legitimním předmětem Humint, je myslím zcela zjevná. Stejně zjevný by měl být i můj závěr. Totiž, že JIT může být možná užitečná pro provádění Humint za velmi omezených okolností, jako jsou válka či známá bezprostřední hrozba. Avšak mimo tyto okolnosti JIT při aplikaci na Humint nesplňuje svá vlastní kritéria. Nehroutí se kvůli vnějšímu alternativnímu rámci, ale pod vlastní vahou. A už jen velmi krátce, kudy dále. V mém probíhajícím výzkumu na univerzitě v St. Andrews a ve spolupráci s univerzitou v Cambridge rozvíjím alternativu k JIT. Katolickou etiku Humint, která je postavená na dvou pilířích. Prvním pilířem je nazírání Humint nikoli skrze válku, nýbrž prismatem míru jako vrcholného smyslu politické činnosti ve stvořeném a padlém světě. Druhý pilíř představuje zaměření na morální odpovědnost jednotlivce za vlastní činy a za péči o bližního. V tomto novém pojetí, které rozpracovávám a postupně uveřejním v následujících letech, dáli Bůh, Humint směřuje dva extrémy, které jsou v současné diskuzi v ostrém protikladu, totiž pacifismus a politický realismus. Směřuje zdánlivě protichůdné a přesto společně zastávané názory, že válka je porážkou lidskosti, jak říká papež František ve Fratelli Tutti, a že státy musí být schopné válku vést. Ve svém vánočním projevu z roku 1948 papež Pius XII. Vysvětlil, že v reálném světě státy nemají jinou možnost, než se připravit na den, kdy se budou muset bránit. Druhý vatikánský koncil toto tvrzení Pia XII. Potvrdil.
uznal povinnost sebeobrany a současně upřednostnil nenásilné nebo střízlivé, slovy Gaudium et Spes Alternativi. Budu citovat, dokud trvá nebezpečí války a dokud neexistuje mezinárodní autorita s potřebnou kompetencí a mocí, nelze vládám upírat právo na zákonnou sebeobranu, jakmile selžou všechny mírové snahy. Konec citace. Mnou navržená etika Humint vychází právě z poválečného magisteria a dává státníkům rámec, který současně omezuje i umožňuje akci. A zároveň, a to je to, v co doufám nejvíce, nabídne konkrétním křesťanům, laikům, duchovním a třeba i církvi na institucionální úrovni východisko, ze kterého může rozpracovat svou vlastní pastorační i teoretickou teologii, která by těm stovkám, možná tisícům, kdo ví, lidem, kteří v tomto světě každodenně žijí a pracují, mohla nabídnout nějaké zahřátí nebo rady nebo nástroje pro etickou reflexi. Děkuji za pozornost. Vám taky děkujeme za velmi zajímavou, hutnou přednášku a i nám velkou ctí, že mohla zaznít na této konferenci. Jakkoliv se svým specifickým tématem mě určitě nějakým způsobem vymyká, ale jak zaznívá v těchto dnech, když tady nějak intenzivně slavíme svatého Tomáše Akvinského, on si často kladl nové otázky, které jsou ve spojení s dobou, ve které žijeme a tato, jak jste nám ukázal, jednoznačně je, tak já bych ještě, protože už nás netlačí čas nějaké další přednášky, tak se samozřejmě je spravedlivé nedávat víc jedné přednášce diskuzi, než třeba té předcházející, kde by se bývala taky určitě rozvinula, ale rád bych dal prostor k nějaké diskuzi na toto zajímavé téma, abychom využili vaší vzácné přítomnosti, že se vás na tak důležité, delikátní a jak jste taky ukázal, nesnadné téma můžeme zeptat. Otec Benedikt. Děkuji za úvod a budu se těšit na to, co vyjde z vašeho bádání. Je skvělé, že když vlastně jedna teoretická základna nefunguje, tak hledáte jinou. Ale možná i tady ten předpoklad války a její definice znělo mi tam, že bude nejspíš o použití zbraní, překročení hranic a tak, ale co kyberprostor, kde se ten pojem války asi mnohem víc rozmlží a není méně nebezpečný, jestli tohle nějak zvažujete. A druhá možná otázka, nebo podnět, jasně, že se nedají úplně jednoduše stavět jaksi hodnota člověka nebo lidská práva na tom, v jakém režimu žije. Nicméně různé režimy umožňují vlastně rozvinout to, co by člověk mohl mít, kdyby žil v nějakých podmínkách. Extrémní příklad, emigranti ze Severní Koreje často se i vracejí nebo nejsou schopni prostě žít v podmínkách, které už desetiletí, že tam determinují nebo ovlivňují ty lidi a vůbec se tím neříká, že jsou méně cení, ale zase asi ze dne na den demokracie liberální ani žádná jiná v Severní Koreji by byla nemyslitelná, že jo? Tak to je nějaký kontext, který neříká nic o lidských právech jako takových, ale o nějakých okolnostech, ve kterých se realizují. Moc děkuju za tu otázku, s dovolením začnu od té druhé. V tom západním liberálně demokratickém diskurzu se často objevuje proměna režimu liberální demokracie jako fundamentální a rozhodující morální proměna. Typicky celá řada teoretiků špionáže se snaží obhajovat činnost CIA, která obnášela třeba mučení lidí v Guantanamu, kde byli vězněni bez soudního procesu, právě touto fundamentální proměnou. Protože to bylo na obranu liberální demokracie, která má jednoznačné přínosy a přednosti, tak je to eticky ospravedlnitelné. A já si myslím a tvrdím,
že z pohledu křesťanského nelze se schovat jenom za to, že někdo špehuje jménem liberální demokracie a pro liberální demokracii a tedy může dělat cokoliv, protože existuje podle mě nadřazené kritérium osobní morální odpovědnosti za vlastní činnost nebo nečinnost. A ta moje etika, kterou rozpracovávám, je zásadně diskurzivní a kontextuální, probíhající. A je to o tom, že ten konkrétní špion by se měl v každém momentu nad každým rozkazem zamyslet a kontinuálně, průběžně reflektovat nad tím, co je od něj žádáno a co dělá. A pokud by přijal tu premisu, že to dělá v právním liberálně demokratickém státě jako dostatečnou, tak by tuto schopnost nebo nutnost reflektovat ztratil a vedlo by to k morální otupělosti, která se promítá právě do literatury, kterou jsem zde jenom velmi krátce nastínil. A jenom velmi krátce k té druhé otázce kyberprostoru. V kyberprostoru se špionáž nazývá takzvaný SIGINT, Signal Intelligence, a je to něco, co je stěžejní, o čem se vedou velké debaty z hlediska etiky, na jaká data má stát právo, proč a jak. Ale já se tomu nevěnuji vůbec, protože mě skutečně z pohledu křesťanského, katolického zajímá člověk. A právě human je fundamentálně o člověku, ještě víc, byť samozřejmě ty kyberprostor taky, ale ten human je skutečně práce mezi lidmi, kde se ty informace sbírají od lidí skrze a skrze lidi a lidmi. Jo, já bych se zeptala hodně obecně, jestli můžu. A to v podstatě na definici státu. A jak tedy stát definovat tak, abychom ho dokázali odlišit od režimu? Protože samozřejmě víme, že se může stát, že někdo pracuje pro stát a zároveň proti jeho obyvatelstvu. A nebo obyvatelstvu té země, které jakoby je státem. Takže jak tohle řešit, že jo? Mnoho režimů právě pracuje proti vlastnímu obyvatelstvu a špehuje je taky, to je typický, že jo. Takže asi tak, no. A možná ještě, jestli máte nějakou pomůcku k nějakému dobrému rozlišení mezi válkou a mírem, protože skutečně některé konflikty vypadají, že válka je jenom jejich vyvrcholením, že máme tady nějakou kontinuitu dlouhého konfliktu, možná nejdřív verbálního, pak nějaké potýčky v ulicích a pak máme válku. Děkuji. To rozlišení mezi státem a režimem je hezky vidět na případové studii, které se ve svém výzkumu věnují, a to sice špionáž mnohých katolických kněží a laických katolíků v nacistickém Německu pro německý stát, ale proti nacistickému režimu. Vlastně ten odboj a odpor, ta rezistence vůči Hitlerovi, byla prostoupená právě katolickým myšlením a katolíky. A ty ten svůj odpor argumentačně stavěli na tom, že špehují ve prospěch Německa jako entity, ale proti režimu, který to Německo uzmul, chopil se ho a chtěli se ho zbavit. Z čehož logicky vyplývá, že stát je hlubší, základnější entita než režim, který přichází a odchází. A pardon, jaká byla ta druhá otázka? Já se samozřejmě, obzvláště v době takzvaných hybridních hrozeb se pohybujeme v jakési šedé zóně, kdy ta válka je skutečně spektrum spíše než binární rozdíl mezi mírem a válkou. A i proto se na mír v té etice, kterou rozpracovávám, koukám jako skutečně na telos, na ten smysl a cíl, kterého ale nikdy nebude dosaženo, jak nás konec konců křesťanství učí. Takže je to spíš o změně toho paradigmatu. Nepřirovnávat špionáž k válce, ale koukat se na ní skrze cíl míru, jako nástroj a prostředek buď k udržení míru, anebo k obnově míru. Protože právě k tomu špionáž lze použít a otevírá úplně nové etické možnosti, které
prizmatem války neexistují. Nevím, jestli jsem rozuměl teda té pointě, nebo vám rozuměl, máte dojem, že jak si to někdy bude mít nějaké řešení, že teda navrhnete nějaké řešení toho, že jsou určitá povolání nebo úkoly, které člověk, nějaký člověk dělá ve jménu nějakého dobra, o něm může pochybovat, zda je to teda dobro opravdu takové, aby stálo za to někde škodit. A zda tedy bude mít člověk, my jako lidstvo, budeme mít teda někde nějaké přesné kritérium, kde teda je to špatně a kde je to dobře. Jenom bych chtěl teda poukázat na to, co jsem nasál už mládí, dneska už je to hodně dávno, na Greenovy romány, že jo? Přesně o tomhle to mluví. A jestli se jako nepletu, nebo ten můj dojem dneska je z toho, že on to nikdy nevyřešil, on to prostě nechal jako skutečně otevřené, že to si jako vlastně, když to hodně zjednoduším, když někdo dělá nějaké povolání, které zahrnuje pro nás jakoby ošklivé kroky, špatné kroky, a takových povolání je víc, to není jenom ta špionáž, jo. Tak že mu nikdo v tom nepomůže, aby si to sám se sebou srovnal a že asi zřejmě to bude tak, že si to potom vyrovná, řekl bych teda s Pánem Bohem, jenom sám, protože to jako není řešitelné. Samozřejmě nemluvím o krajních případech, že jo, a tak dále. Dneska jsme tady měli úžasnou přednášku o tom, co je to svobodná vůle u Tomáše a jakým způsobem, kde je teda to kritérium opravdu toho svobodného rozhodování a kde není. Děkuji, já právě myslím, že je to skvělá otázka, že ta snaha o normativní etiku, jakýsi checklist konkrétních věcí, které musí být splněny, je důvod, proč teorie spravedlivé špionáže v praxi nefunguje. A můj přístup je zásadně jiný a nikdy nepovede k černobílému návodu pro konkrétní lidi, ale skutečně k nějakému souboru nástrojů a úvah pro kontinuální průběžnou diskurzivní etickou reflexi nad vlastními činy a kontextem té špionáže. Protože těch proměnných je hrozně, hrozně moc. Od režimu přes cíl té konkrétní operace až po spousty a spousty dalších. Ďakujem. Ja by som mal dve otázky. A prvá je iba taká klarifikačná a týka sa vlastne ospravedlnosti špionáže aj v tom čase vojny. Hej? A rád by som sa spýtal, že neviem, že či vlastne to je predpoklad, s ktorým pracujeme, alebo nie, že klamstvo je za každých okolností nesprávne. Hej? Nejaká časť ako keby tej tomistickej morálnej etiky by povedal, že klamstvo je za každých okolností nesprávne. Ak je toto pravda, tak tá moja otázka je iba taká klarifikačná, ak to môžete dovysvetliť. Či vlastne, ak je povedzme kresťan s pravdajským dôstojníkom aj počas vojny, či môže v tej svojej práci vlastne klamať, hej? Či to tam prebíja nejaké kritérium kvázi sebaobrany, ako pri vedení vojny, ako pri možnosti zabiť človeka, povedzme, hej, pri defense, pri sebaobrane, hej? Tak to je prvá otázka, či vlastne tá špionáž vôbec môže byť aj počas vojny, a to mi nebolo jasné. A druhá otázka je taká širšia a vlastne by ma zaujímalo, chápem, že ten diskurs ako vlastne rozvíjaný je vlastne ako keby diskurs, keď to tak poviem, že katolíkov pre katolíkov, aby sme vedeli ako kresťania, ako sa máme orientovať, keď sa ocitneme v takých situáciách. Ale zaujímalo by ma, či vlastne v tej ako keby rovine tej aplikácie, či prebieha nejaká debata, povedzme, medzi, ako to reálne vyzerá, hej, že keď povedzme, že Američania, americká CIA, alebo neviem čo, talianske spravodajské služby, alebo španielské, alebo akékoľvek, vlastne narazia na túto katolickú teóriu, hej? Lebo ja by som si tak, ako ja poznám vojakov a ľudí, čo pracujú v kontexte proste obranných inštitúcií, tak ty by tak povedali, akože mávli rukou, hej, že tá katolíci tu riešite blbosti, hej? Ale raison d'être, raison d'état je proste taký, že toto musíme robiť, hej?
Tak zaujímalo by ma teda iba, že či ten diskurs nejaký existuje, povedzme, medzi tým sekulárnym a katolickým prostredím, reálne, ale v tej aplikácii, alebo či je to, realita je, že to je naozaj ako keby iba diskurs nás pre nás. Ďakujem. Mm-hmm. To je fascinující otázka v tom, že já jsem nedávno začal a budu následující rok dělat mnoho rozhovorů s konkrétními křesťany, kteří jsou zároveň buď současní nebo bývalí jednak špioni a jednak duchovní, kteří se setkali s pastorační službou současným nebo minulým špionům. Křesťanům, nejenom katolíkům, ale obecně křesťanům. A to, co zatím vyplývá z těch mých diskuzí s nima, je, že uvnitř těch zpravodajských institucí, amerických, španělských, německých, nikoho nezajímá jejich víra, nikoho nezajímá jejich etická reflexe nad tím, co by měli nebo neměli dělat. A tak na to jsou tak trochu sami, a i proto třeba hledají pomoc u duchovních a nebo jinde, a té pomoci se jim nedostává. A i to je vlastně jedna z motivací k tomuhle projektu, kterému se věnuji. Zároveň západní, nevím jak jinde, ale západní zpravodajské služby většinou mají nějaký veřejný etický kodex, který je ale soupis extrémně obecných frází typu ctíme principy, hodnoty člověka a nic neříkají vlastně, a do jaké míry jsou aplikované, absolutně nemám představu. No a co se týče klamu, tak mě ani tak nezajímá špionáž ve válce, kdy skutečně jde o přežití té komunity, státu, kde ty etické otázky a etická dilemata jsou přece jenom jiná. Pakliže bráníte přežití svého bližního, tak to otvírá jiné problémy, než ta každodenní, všední, rutinní špionáž, klam, lež, instrumentalizace lidí, která se děje mimo jakoukoliv existenční hrozbu, mimo úplně ten nejpotenciálnější, nejvzdálenější, nejhypotetičtější. A zajímavý pohled na klam nabízí nekatolík, ale luterán Dietrich Bonhoeffer, který je fascinujícím případem pro studium špionáže, protože on byl velký pacifista, odmítal válku, špionáž, a potom během druhé světové války aktivně se stal špionem proti Třetí říši. A zatímco špehoval proti Třetí říši, tak také psal etickou reflexi, ve které se zamýšlel nad etikou toho, co sám dělal, což je vcelku unikátní příležitost podívat se do smýšlení oddaného křesťana, který v živém čase zapisoval své myšlenky o špionáži. A on tvrdil, že klam, lež závisí na kontextu, závisí na tom, komu co kdo říká. A někdo nárok na pravdu má a někdo nárok na pravdu nemá. A k tomu dospěl během týdnu, kdy byl vyslýchán opakovaně gestapem a potřeboval sám sebe ospravedlnit, proč u těch výslechů lže, aby nepotopil svoje spolukonspirátory. Využil, že má mikrofon v ruce, a jenom je vidět, že vy už jste někde na nějaké pyramidě toho, kam směřujete v těch rešerších, tak když bych se vrátil asi k těm základům té pyramidy, je spíš úplně základní historická otázka, určitě budete vědět a nějak odpovědět, když pracujete v tom tématu. Jestli vlastně, když jste říkal, že jak správně poukázal na ten etický problém, že vlastně ta špionáž existuje i mimo nějaký bezprostřední válečný konflikt, tak do jaké míry, ta otázka moje velmi bazální historická, se vlastně nepodílelo na tom ustálení špionáže a její zdůvodňování, její existence, to, že jsme v době studené války těch velkých mocností. Do jaké míry to není jeden z nějakých hlavních argumentů zdůvodnění, proč vůbec jako špionáž může existovat i mimo třeba nějaký bezprostřední válečný konflikt. Jestli vám správně rozumím, jestli teorie spravedlivé špionáže pochází ze studenoválečné mentality, nebo jestli tak, špionáž jako taková vlastně má to, že jsou dlouhodobé mocnosti, že jo, které jsou pořád nějaké, možná už se tomu dneska tak neříká studené válce, ale jak se to izolovalo tím tou demokracií, že jo, bojem za demokracii, tak jestli se to zkrátka nezdůvodňuje to, že prostě, když to řeknu velmi, velmi jednoduše, velké mocnosti jako Spojené státy, Rusko, Čína a tak dále, vždycky budou mít špionážní služby, protože jsou to prostě ty mocnosti, které mají vlastně nejen jako chrání sami sebe, ale jsou to
pořád světové mocnosti, tak protože tady je vlastně špionáž, která musí být, i když není třeba nějaká válka typu druhý světový, jo, tak jestli to není jedno z takových těch základních zdůvodnění toho, proč prostě vůbec špionáž ano, se všemi možnými prostředky, které využívá. Přesně tak to je a když se na to podíváme velmi prakticky, tak myslím, že většina z nás, většina občanů chce žít ve státě, který má odpovědnou vládu a myslím, že lze argumentovat, že odpovědná vláda potřebuje kvalitní informace, aby se mohla odpovědně rozhodovat. No, aby měla kvalitní informace, tak potřebuje zpravodajskou službu. Takže ve světě, který je hříšný, tak existence zpravodajských služeb je podle mého a podle mainstreamového názoru nevyhnutelná. A právě proto mě zajímá a baví a fascinuje ta otázka, když na jedné straně zpravodajské služby a to, co jsem zde popsal, že se děje, je nevyhnutelné, jaká je role křesťana v tom celém. Je zde dichotomie, buď jsem špion, nebo jsem křesťan, anebo to lze kombinovat, můžu být i špion, i křesťan, a pokud jo, tak jak a kde končí ta možnost, kdy už řeknu ne a jaké ponesu následky. Znamená to ztrátu práce, ztrátu prestiže, nebo to znamená více, méně. To jsou ty otázky, které mě fascinují, právě protože podle mého existence zpravodajských služeb je nevyhnutelná a spoustu křesťanů v nich nějakým způsobem zapojených je, jak by se měli eticky rozhodovat, co by měli nebo neměli dělat. Ještě jednou díky jménem nás všech za vaši přednášku, za to, že jste nás obohatil svojí přítomností a taky vám držíme palce dalších rešerších.